Strana 46, cvičení 2. Přečteme si zadání, vypočítejte: vypočítáme tuto slovní úlohu. Přečteme si ji. Verča měla v pokladničce 23 10 korun. Kolik korun měla verča našetřeno? No tak místo zápisu, ten by byl jednoduchý, 23 10 korun. Tady máme tohle znázornění. Je jich opravdu 23, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20, 20, 20. Ano, vidím tady 23 10 korun. A pokud chci zjistit, kolik je to? 23 krát 10. Aha, násobení deseti. Jak pak to dělá? Když k násobenému číslu 23, protože násobím deseti, připíšu 0. No, rovná se 230. Zkusíme to zkontrolovat. 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 120 130 140 150 160 170 180 190 200 210 220 230 Výborně. Kolik korun ver měla verča našetřeno? Verča měla našetřeno 230 korun. Je tomu tak? Ano, správný výsledek. Bezvadná krátká slovní úloha.